Je tomu typkovi, čo? No ja sa čudujem, že Glumovi, že to neseká, on hovorí, nie, to je v pohode, to je v pohode. Nie? Petržalský barák, ide. To, ale to není... To není ještě tou stavbou, já jsem dvě větší stavby u vašem serveru, kde jste, a tam se to neseká. To je divný. Čurák se tomu nevěnuje, to se musí restartovat ten server vždycky. Každý den nejlépe. Tak týpek má peněžky, tak si kupuje server a má píči. No, to mohl jít rovnou. A to na Facebook mám prachy, kupuje si server jen tak prdele, musel to starat. Jak se dá vůbec koupit server na Playaku, že to je jaká kokotina? Můžeš si koupit od nich server, jakože platíš, nevím kolik, 400 měsíčně. A on to ještě Grytl pro zvětšil, ne? Jakoby z 20 na 30. Takže platí víc. Ze začátku to bylo veľa lidí tu. Tak on platí ten server a nikdo to nehrá? No tak to by ma jeblo. No, no platí ho, no. Zaplatíš na nějakých 180 dní. A potom máš, ale nevím, jak to je. Masaker. No, a vůbec se o to nestará, že? Všetko to je dobré, a teraz je... No, nestará se vůbec o to, ne, kúpil si server, ani nevie za čo platiť, že mu to strávajú z konta, ani nevie, čo tu, prečo, čo to je zase wordplay. Pohodička, a píše mu účet, že... To je nejaká 60. On ide po mne! Chod do piči! Ty skurvy si jeden vyjebaný! Daj mi pokoj, kurva, ja také turbo nahodím. Ty kurva jedna vyjebaná. Smradlavá piča 60. Na, podaj mi po tebe išiel tento hroch, ty kokot. Daj, ten hroch ide po mne, nie? On ide po mne! Celý čas! Ja sa mu musím schovať. Ja sa mu schovám. Tu počkaj, za kamene sa mu schovám, za kamene sa mu schovám, za kamene. Aha, tu, hop. Ani sa nehnem. Lec ma nevšimne. Aha, utíkaj ďalej. To je kokot, to je kokot, to je kokot, to je kokot. O, vráca sa, vráca sa, ten kokot sa vráca. Nie, utíkaj ďalej, dobre. Ej, jaká schovka tu dák. Glumček, ty stream, pristám, piču, brácho, toto je piči. Chlapci. Počkaj, ma to natočím a pošlem, hej. Nie, to, ja som to nestihol, počkaj, na, no, vy ste hovorili, že sa to dá uložiť, že nejako? Počkaj, tu by mal vysť, tam pláve ďalej.